Vítám paní Barboru Daňkovou, jednatelku společnosti TCC Online. Dobrý den. Dobrý den. Já vám děkuji, že jste si na nás udělala čas a mám na vás pár otázek ohledně tématu, kterému se věnujete, a sice job matching. Mohla byste vysvětlit, co vlastně job matching znamená? No velmi jednoduše je job matching porovnání nároku na kandidáta s tím daným kandidátem. Jenomže samozřejmě ne vždycky je to takhle jednoduché, jak jsem to teď řekla, protože ve chvíli, kdy máme těch nároků mnoho a není žádný kandidát, který by splňoval všechny, tak jsme najednou před poměrně složitým rozhodováním. A job matching nám v něm pomáhá. Pomáhá v něm tak, že my na začátku si stanovíme, jak vysoký nárok máme na tu kterou vlastnost, dovednost, schopnost a můžeme nastavit mezi nimi priority. A ve chvíli, kdy kandidáti nesplní všechny, což je naprosto běžná věc, to se nestává, že by jsme našli někoho, kdo je excelentní ve všem, většinou spíš děláme nějaké kompromisy, tak nám to pomůže vytvořit si nějaké pomyslné pořadí a rozhodnout se, kterým těm kandidátům do dalších kol dám větší šanci než těm zbývajícím. My samozřejmě, protože se zabýváme psychodiagnostikou, tak typicky sítíme job matching výsledky z různých testů a dotazníků. Ale na straně firmy, která si vybírá, tak samozřejmě do toho může vstupovat řada dalších faktorů. Bývají to různá tvrdá data, dovednosti, znalosti a další věci. Dá se tedy předpokládat, že pro to, aby ten proces job matchingu správně proběhl, tak ten konkrétní personalista potřebuje určité zkušenosti. Mohla byste si trošku rozhovořit o tom, jaké zkušenosti by ten personalista měl mít? Jedna věc jsou zkušenosti. Ten personalista potřebuje už mít nějaký přehled. A druhá věc je taky zpětná vazba z praxe, protože někdy personalisté nejsou v přímém kontaktu s manažery, nejsou v přímém kontaktu s lidmi, kteří tu danou pozici zastávají, takže je pro ně někdy těžké mít představu, co konkrétně jsou jedním faktorem úspěchu, jaký lidé fungují na té pozici lépe, kteří jsou v praxi úspěšnější. Takže kromě té zkušenosti, která samozřejmě vždycky je fajn, tak to znamená i nějaký dialog s manažery, a sběr zpětné vazby třeba i na kandidáty, kteří nastoupili dřív, jak se jim daří, v čem fungují lépe či hůře než ostatní. Navíc ještě mít ideálně i nějakou možnost, jak tu zkušenost a jak tu zpětnou vazbu systematizovat, protože většinou samozřejmě můžu si zpamatovat na pár konkrétních příkladů, ale už je problém, pokud sbírám ty data dlouhodobě, tak je nějak systematicky vyhodnocovat a opravdu mít přehled o tom, co funguje. Navíc ještě ve chvíli, kdy třeba ta firma má víc poboček, víc manažerů, tak mít představu i průřezově přes tu firmu. Znamená, pokud těch personalistů je víc, tak i mít nějaký systém, jak ta vzájemně sdílet. Neřídit se jenom tou svou osobní zkušeností s pár kandidáty, které já jsem vybírala, ale mít možnost mít přehled vlastně napříč celou firmou a napříč všemi lidmi, kteří tu danou pozici zastávají. Mě zaujalo, vlastně jste už znovu zmiňovala ten sběr dat, proto bych se chtěl zeptat, můžete se o tom víc rozvykládat, jaká data máte na mysli a případně i popsat nějaké ty způsoby, jak je zpracovávat pro účely job matchingu? Ta data můžou být různá. Proč je zmiňuji, je fakt, že ve chvíli, kdy s firmama se snažíme nastavit job matching, tak často to největší úskalí je, že firmy vlastně vůbec nemají představu o tom, kteří lidé na těch pozicích jsou úspěšní. A samozřejmě pro nás, čím ta data, která jsou schopni nám poskytnout, jsou tvrdší, platnější, tak tím lépe. Typicky to bývají data o výkonnosti těch lidí. Ale to naráží zase na sběr dat na straně té firmy. Že firmy říkají, nemáme, neděláme pravidelné hodnocení, nemáme nějaké pevné cíle, anebo ty cíle jsou stanovovány velmi individuálně a vlastně nelze vzájemně porovnávat. Takže pro firmy je velmi obtížné dát nám nějaký jednoduchý seznam a říct, tito lidé jsou ti úspěšní podle nějakých konkrétních kritérií a ti to jsou ti méně úspěšní. A je to i proto, že buď na straně té firmy neprobíhá hodnocení, nebo probíhá spíš jako formalisticky, neodráží vůbec reálný výkon těch lidí, nebo prostě proto, že to hodnocení často odráží názor toho konkrétního manažera nadřízeného, ale už nemůžete porovnávat dva lidi z dvou týmů, protože ta kritéria, podle kterých jsou hodnocení, jsou naprosto rozdílná, často velmi jako osobní, individuální.
to, co ten konkrétní manažer třeba považuje sám za důležitější. A to i tam, kde mají jednotný systém hodnocení. Přesto se ukazuje, že ti manažeři i v tom jednotném systému, kde mají dána nějaká kritéria, mají dána nějakou strukturu, tak každý do toho odráží svůj postoj, svou osobnost, svůj manažerský styl, to, co pro ně je důležité. A najednou nejste schopni říct, jestli vlastně ten úspěšný zaměstnanec v týmu A by byl i úspěšným zaměstnancem v týmu B. Takže v podstatě, jestli tomu rozumím správně, firmy předtím, než se pustí do job matchingu, tak by to neměli dělat i nějak intuitivně, ale stanovit si nějakou metodologii, aby ten proces proběhl co nejefektivněji. Dá se to takto říct? Můžu taky intuitivně, ale samozřejmě ve chvíli, kdy do toho modelu vstupuje intuice, tak už nebude měřit tak dobře, nebo nebude vám tak dobře předpovídat ty úspěšné zaměstnance budoucí. Ve chvíli, kdy to můžete opřít o nějaká tvrdší data, tak máte větší jistotu, že to fungovat bude. A druhá věc je, že spoustu firm třeba nastavuje s náma job matchingy na základě kompetenčního profilu, že to nedělají vyloženě na stávajících lidech, na těch dobrých, ale mají definovány kompetence, samozřejmě k těm taky dospěli přes to, co je nutným klíčem k úspěchu. A nastavujeme to pak na nějaký idealistický kompetenční model, jak by takový člověk v ideálním případě měl fungovat a vypadat. Mají potenciální zaměstnanci možnost nějak přizpůsobit svůj profil pro job matching dané pozice? A pokud ano, jakým způsobem tedy udělat? No to je otázka vůbec obecně, jestli ve chvíli, kdy ti kandidáti jdou do procesu výběrového řízení, jestli mají šanci nějak si vylepšit ten profil. Samozřejmě mají, začínají už tím, že spíší CVčka tak, aby vypadala atraktivně a ty předchozí zkušenosti tam popisují, pokud možno jako v růžovém světle. A i v rámci testu a dotazníku samozřejmě lidé mají možnost nějakým způsobem je ovlivnit, většinou tuší, na co se tak zhruba ty dotazníky, testy ptají. Samozřejmě na straně těch dotazníků a testů je řada kontrolních mechanismů, jednak aby tomu předešli a jednak se s tím už dopředu počítá. Ono by vlastně bylo špatně, kdyby ten člověk v tom výběrovém řízení se nesnažil prodat. To by znamenalo, že nemá motivaci a že mu to úplně jedno, nebo nechce uspět. Takže mají. Samozřejmě ta šance je nějakým způsobem limitovaná, může být i odhalená v tom procesu. Ale základní otázka je, proč bych to dělala. No, protože já hledám práci, ve které mě se bude dařit, ve které budu úspěšná a kde se mi bude dařit, aniž bych musela nějak příliš jít jako sama proti sobě. To znamená, že ve chvíli, kdy já ovlivním ten job matching, sama sobě vylepším tu pozici vůči hodnocení, tak ale riskuju, že budu vybrána na pozici, kde se mi dařit nebude, kde mě to nebude sedět, kde mě ta práce nebude bavit, nebudu se v ní cítit úspěšná a bude to vlastně ztráta mého času, nejenom teda mého, samozřejmě i té firmy, ale nemá to moc smysl. A třetí důležitá věc, kterou je potřeba si uvědomit, je, že já nevím přesně, jaké nároky ta firma má. Často i naprosto stejně pojmenovaná pozice může ve skutečnosti znamenat úplně něco jiného. A záleží taky, do jakého týmu přicházím, kdo je tam manažerem. Takže abych dopředu odhadla, co je ta správná odpověď, tak bych musela mít opravdu jako dobré špehy v tom daném týmu a mít řadu informací, které často nemají ani ti stávající lidé. Dá se říct, že se job matching hodí na hledání některých pozic víc než na jiné, že pro některé je to skvělá metoda, naopak pro některé jiné pozice se to vůbec nehodí? No, samozřejmě tvorba job matchingu a získávání vstupů do nich je něco, co už vyžaduje nějaký čas. Není to jen tak mimochodem. Takže se to vyplácí u pozic, kde máte vyšší nároky, kde opravdu potřebujete, aby ti lidé fungovali dobře, kde ve případě, že byste se spletli s výběrem, tak to může způsobit té firmě nějakou ztrátu, protože samozřejmě zjistí se časem, že ten kandidát nefunguje, musím hledat nového, stojí mě to další peníze. Ten, který tam byl chvilku, mi ani nevrátil tu investici, kterou jsem do něj dal na začátku. Takže čím náročnější pozice, tím job matching má větší smysl. A pak má smysl tam, kde ty nároky jsou nějak specifické. Pokud je ta pozice velmi tolerantní ve vztahu k tomu, kdo ji bude vykonávat, potřebuje se hlavně třeba naučit nějaké konkrétní know-how nebo dovednost, ale je jedno, jaké vlastnosti má, jedno, jakou motivaci má, protože je tam prostě velká tolerance, tak pak job matching není tak užitečný. Ve chvíli, kdy ta pozice je něčím velmi specifická, tak samozřejmě mi může přinést cenné informace. Vy uvádíte, že job matching dokáže měřit profil kandidáta ve více než z těch
osobnostních předpokladech a kompetencích. Můžete zmínit ty nejdůležitější osobnostní předpoklady a kompetence, které by ten kandidát, které ti kandidáti mají, nebo by měli mít? Je těžké říct nejdůležitější, když nevím vůči čemu. Samozřejmě každá pozice vyžaduje něco jiného. V obecné rovině můžeme říct, že to mohou být předpoklady pro spolupráci s druhými lidmi, ať už je to na jedné straně nějaká schopnost spolupráce, nebo naopak na druhé straně nějaká schopnost vedení a řízení nějakého týmu. Mohou to být předpoklady pro práci s daty, s informacemi, mohou to být předpoklady pro rozhodování, jakým způsobem se vlastně rozhoduju. Mohou to být preference různých pracovních stylů, pracuji spíš pomalu a pečlivě, nebo jsem spíš rychlá a pohotová, pracuji spíš systematicky, metodicky, potřeboval mě někdo vedl a řekl mi ten správný postup. Nebo jsem člověk, který si rád ty postupy nachází sám a potřebuji spíš volnost, protože by mě postup svazoval. Spíš těžím ze zkušeností, nebo spíš jsem člověk kreativní. Záleží také na tom, jaká motivace pro tu danou pozici je vhodná. Jestli se očekává, že se budu hodně učit, takže bych měla být motivována nějakým rozvojem. Jestli mám být motivována tím, jakých dosahuji výsledků. Takže oblast motivace. Pak to může být celá řada věcí z oblasti zvládání zátěže. Jak moc jsem odolná vůči stresu. Jestli v zátěžových situacích jsem spíš řešící typ, nebo spíš někdo, kdo si zachovává dobrou náladu, ale moc ty věci neřeší. Můžou to být různé dovednosti z oblasti asertivity, jestli se umím prosadit, jestli dobře pracuji se zpětnou vazbou, jestli jsem schopná navazovat nové kontakty. Jo, takže těch faktorů, které já můžu posuzovat v jobmatchingu, je velmi mnoho, jak říkáte, víc než 100. Ale otázka je, co pro tu danou pozici je právě to důležité. To je vůbec na začátku ta práce říci, co je důležité a co ne. U čeho můžeme vlastně slavit a říct, je nám to jedno. Moje poslední otázka, částečně už jsme to zmínili na začátku, ale přesto mohla byste nějak zhrnout, jak by firmy měly job matching správně uchopit, nějaké best practices, aby naplno využili potenciál tady této metody? Úplně první krok je interně si ujasnit, kteří lidé opravdu na té pozici jsou úspěšní. Co to znamená? Které vlastnosti, dovednosti, znalosti jim pomáhají v tom, aby se jim dařilo lépe. Ať už to mají ve formě jenom nějakého sběru informací ke konkrétním lidem, nebo to mají učesáno do nějaké podoby kompetenčního profilu, to už je jedno. Ale klíčové je, aby opravdu měli jasnou představu, kteří lidé na té pozici jsou úspěšní a uměli to nějakým způsobem pojmenovat. Důležité podle mě taky je nemít to jenom přes dojem manažerů. A teď řeknu jenom tak jako příklad. Třeba v jedné firmě jsme na datech zjistili, že muži, kteří jsou hodně řešící, jsou takový, že když se potkají s problémem, tak mají potřebu přicházet s řešeními, přijít na to, jsou aktivní, nenechat to být a zároveň jsou chytří, tak jsou nadřízenými svými hodnocení velmi dobře. Čím chytřejší, čím víc řešící, tím mají větší šanci na to, že jejich nadřízení bude hodnotit pozitivně. U žen to bylo přesně naopak. No. To jenom ukazuje, teď nechci jako vést tu diskuzi směrem k genderovým rozdílům nebo k nějaké nespravedlivosti, spíš jenom jsem na tom chtěla ukázat, jak moc má vliv toho manažera a jaká kritéria on při hodnocení zohledňuje, dopad na to, kde vlastně potom my vidíme, že ti kandidáti jsou úspěšní. Pak na základě toho, bychom řekli, úspěšná žena v té dané firmě moc neřeší, nepřichází s vlastními nápady a nemusí být ani příliš chytrá. Naopak, když bude, tak se jí dařit nebude. Jo. Tak to je jenom příklad, že opravdu je důležité sbírat nejenom ty dojmy a hodnocení manažerů, ale že je fajn, když máte nějaké měřitelné výsledky, třeba počet smluv, objem něčeho, spokojenost zákazníků, nějaké jako objektivní data o tom, že ten člověk je opravdu úspěšný, nejenom, že jeho manažer je s ním spokojen. Já vám děkuji za váš čas a za zajímavé informace a přeju vám pěkný den. Naschledanou. Děkuji, naschledanou.